20% jde dolů. Prosím tě, kde chceš vzít těch 20%? Podařilo se mi snížit výrobní náklady o 20%. Jak se ti to podařilo? Snížil jsem o čtvrtinu dělnické mzdy. No, snadné to nebylo. Měli jsme divokou stávku. A kdyby nebylo Kerona Herzana... No, Hugo, ty jsi obchodník. Ty jsi národohospodářský talent. To se nestydíš ještě sem přijít? Jdi s tím k tatínkovi. Rozentáliu, pročítajte mě se písmo. Dajte, počítám. Dobrý, znáte, co je. Milý Petro, Marika te podvadila s Danilom Oljana. А больше ніч? Nič, Дай мені зорілки. dám. Platit? На довг. Ne, nemožno. А, на довг. Nemožno. No, to je gešefty. To je gešefty. Co si mu to čet, tatínku? Co to bylo? Ale žena ho podvádí. Přijde do domu, ta ji zabije. Zabije. To se stává. хочеш? Ти дурний? Це Данилова Опачина. Що хочеш? Що хочеш? Tutaj ходиш і цукру, як дурний, вийдеш вон з роботи. А вийдеш і з роботи вон. А з роботи! Нараби суть готові! Прийди, Данило. Пусти мене з ним на нараба. Я пойду тобі за 50 корун. Добре.
тя чекаю. Айно, йду. Скоро помагати там, кому не поможеш. Поможи! Не знаю. Дивіться, як то лопати. Люди ходять по хаші туди, та я не знаю, як це буде. Вона нас не кричить так то. Ви дивіться, люди приходять, та що буде? Слава Ісусу Христу! Ой-ой-ой-ой. Ще дарабо приправлені, уже майвший час є тобі. Я вже йду. Мало все. Слава Ісусу Христу! Які бувся тому. Хто діє мамка? Здорова Богу дякувати, здорова. Слава Ісусу Христу, Петрику! А що казала Марійка? Нич. Аж тепер ще награв, скоро щось не вів. Давай скоро, та йди, бо ми тебе не видів. Іде, скоро.
Ty знаешь, что я с Данилом? Co je s tebou? Nič. Tak ty, Adame, vlastně nic nevíš. Já to všetko znaju. To si jenom myslíš. Od těch se člověk nic nedozví. Tady člověk jako prodané. Petro Birča kubil mého brata Danila. Tak teda mě řekni zase něco jiného. A jak jsi na to přišel? Já to už znaju. Já se tě ptám po důkazu. Teda po nějaký věci, která by svědčila, že máš pravdu. Já to neznaju, ale to u něho bizunul byl. Ale nic nevíš a myslet si můžeš, co chceš. Před sudom dokázat nemůžu, ale já... Tak vidíš. A kam teď půjdeš? Domů. A otevři ty dveře, teď je tady k udušení. Snad není hned tak zle. Prosím tě, nepij tolik, to je hrozný. Ale já už to v té strašné zemi nesnesu. Znáš Petra Birčaka? Jo, viděla jsem ho. Tak dneska zabil jednoho chlapa. A proč? Proč? Protože je to zvíře. Protože je zde vlčí zem. Protože v Karpatech je ještě středověk. To je neštěstí. Teď ho ještě zavřou. A kdo pak to bude udávat? A pak ona je to taková věc, že se to nedá ani dokázat. A snad to přece bylo neštěstí. A ty si vybereš vždycky to nejhorší. Tady požírá jeden druhýho. Zvířata, židi, chlapi, páni a nakonec se tu ještě všichni zadávíme. Kdyby ses nerouhal, já bych tu byla tak šťastná. A prosím tě, kam už zase jdeš? A S Bohem, tatínku. Bohem, Bohem. Bohem, och mein Kind, Bohem. Uvidíte, tatínku, za rok přijedete za náma. Pojďme, nemáme čas, musíme jít. Jdem vidět, čekaj na nás. Och mein Kind, mein Kind. to je Rosenthal. Kam jdou? Kam se stěhujou? To je. Tak mi nalej, Rosenthal. Nemám času, musím se s nimi rozlučit. A co by si se o ně staral? Teď můžou být rádi, že jdou z té zatracený země. To mám co zrobit. Jaká fajná koža. No, to vám hroši stojí. Ještě by nám třeba pić. No to spravte sobie. Staherško, daj Bože zdrowiczko. Daj Bože zdravia. Daj Bože zdrowiczko i vám. Šta uchačete do mene? Tu žádný pomoc už nejete, ta chyza už je na mene, ta byla to moja chyza. Bože, jak to může být? Jak to může být? Треба було вашому синові такий довго зробити, а тільки гроші позичити. Bože. To chyza už je moja! Bo ja tu Boże, kość uczynię, Boże. tutaj chodźu tu żyty. A rечі беріть собі геть! Fein. Aber fein. Fein, sehr fein, machst du gut. Ja. Це Петрова Та є хижа, ще- це Петрова хижа. Але це вже не Петрова Хай хижа. де ти жиде, я Це тебе вже знаю, моя дуже хижа. добре, я тебе Це знаю. вже моя хижа. Das ist schön, das ist schön, das ist schön. Sehr schön, ja. Aber fein, aber fein, Ja, aber fein, aber fein. Fein. Guten Tag. Cigareto pivo nějaký nemáte? Aber was lachen Sie von dem? Lachen Sie nicht, das ist schön abgearbeitet. Sehen Sie nach, das ist... Pernigeschäft. Lachen Sie nicht von diesem... Ach, was, das ist so schön. Das ist so schön Haben Sie Bier und abgearbeitet. Zigaretten? Вот и Schön, aber lachen Sie nicht, das ist so schön Вот abgearbeitet. это. Ah.
To bude pro nich baš dobrý děvčanek. Maruto, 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 Maruto. Maruto. Vidíš, to byl ten Čech, který nám radil, náš turista dům. Tak je. Tak mu treba, nebo nejde. Tak je. Takhle je bolta, što? Petr, týždeň minuta, zaberaj se hned. Tak ti treba, muhy spůj ty. No jo, moc dávno půjde. Najneum taky byl. Daj Bože tobě zdroví a šťastlivou tobě dorovu, můžeš dávno půjde. Hat die Peter Bierze gut gemacht. Er war für mein Geld, ich habe Geld ausgebracht, jetzt soll ich noch gut haben für ihn. Petra Bierce. Явся за мене, то мав не вернусь. А то ти хочеш хижу забрати? Хижу мою забрати, а? Ти мусиш мені много додати. Придай! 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 Мусиш мені много придати. Gott, mein Gott, du hast mich so bestohlen, dass du hast die 1000 Kronen. Du hast mich so bestohlen. Das ist gutes Geld. Du hast schon mal, ich so danke, Herrgott, was die bestohlen hat. Hvala Bože, oh. Слава Ісусу Христу! Слава й навіки. Хочеш їсти?